чай. Передал сих! Передал сих! Ой, я забил, что же? Ты опять фраер. Мы просто дорабатываем. Ау! А забил! Ау! To ti chce luxusně, kolik nabere. Jo, jo. Pojď tu! Pojď tam. Já to půjdu, já mám nechci pomůžu. To je. Nech to maso! Ej do, co? Jenom bych si viděl. Když se vrátíme, vyrobíme ty strany. Krize zažehnána. To by bylo jak hodně tých být. Ty vole, jeden býval běhl mezi 10 býfalů, ty vole, to nejbrhli. Hello. Thanks. No dámy a pánové, tak to řeší problémy. Stačí se najít nějakýho býfala a býfalově řeší. Jo, tady je ten podchod, aha. Tady jsou netopíře. Jo. Oni ve dnech cípnou a bude tam těch tehle. Víš co? Aha. Vláď máme tu vole tady. S vercajkem takzvaně. Něco vykraftím, teda uvařím. Skopírovaný Minecraft, všechno tady je skopírovaný. Já rozšířuji naši farbu. Jo, počkej, je drobce, já ti dám uhlí. Uhlí a co potřebuješ? To trávu. Párna. Párni. Já slyším, že znám výhodu. Zále se ne. A tady jsem tu baketu. Tiskár na pozadí. Kolik máš životu? Půl. Půl 20 životů do... Tady je do lednice, ne? Jo, tak tam. Jsem vzal kytky, tak to můžu usázet to, u toho... U toho půlu. Ty víš, jak to sází. Páru, prostě tam nějaká merdnu. Máš to. Tady. Tady dostal jsem tady kričky. To znamená co, že to tady všechno bude hořet? No, potřebujeme... No. Ještě další tu chladící mašinu. A co stojí? Součástky potřebujeme. To bude vzít. Já si musím stoupnout tomu. Tady jo, dvoje součástky. A kolik jich máme? Jedny. To je dobrý, no. Bych chtěl kopat hroby nebo nějaký ty. Ty
taky tady na mapě, kde to bych. Ty ty mechové, víš, to je to. No, ale někde jsou. Jsi tady měl víc objevený, ale... Můžeme jít někam dál. Kde jsi kopal ty hroby? Kouknout k těm hrobům, tam je taky šance, že najdeš ten. Jdu jít někam nahoru. Nahoru? Tam nic není. Nahoru a doleva, ne? No, nebo. Potřebujeme aspoň tu jednu součástku a dát si sem tu mašinu. Protože... Mám nepotřebně. Zrovna tady vyrábím 10 000 svých stánů. To ještě neskazoval ve prvnou. Tak to začnu semka sázet. Mám 50, tak to je. Nech to nějaký místo na na tu chladící mašinu. Au. Já si země. Tady jsou nějaký oči. No, má to 30 let. Ne, to mě nezavolilo. Moje slovo. Tady jsem ještě nebyl právě. Co dělají ty oči? A prostě to nějaká kytka, super kytka. Ta kytka myslím žere. Pavouky a možná i tebe, nevím. Pacha. A je u toho krůta, to zkusím na to navést. Bože můj, ty, to mi na sebou mě vrhla. Zas prší. Víš, proč předtím přicházela o zbraně, to ta krůta. Ona mě zahůčila, mě upadla kosa. Jo, nebo to jsou mokrý, nebo žáby, nebo... Město laguje teďka jak svině. A nevím co dělám, já jsem u toho minovýho pole. Nedou ty miny po tý krůtě. Jo, on už po nikde. Je tu kytku. Ta krůta už přišla o 500 životů. Jo, to by udělali ty bífalové tam. Nevíš kde to. Že jsou ty mechové a tak, potřebuji se na ty součástky. Vole, koukám teď jak ta krůta. Zabla tu kytku, co prdele. Jakou kytku? Jo, tu. To je moc pěkný, ale potřebuji součástky. Teď to vrací jak svině zpátky. Noč!
Když bude jak semka, tak něco určitě bude. Tak on šel, ať nejdem stejným směrem. Nahoru a trochu doleva. Jo, bacha bude noc. Mám ruce pochodeň. To pak bude ještě těžší, ne? Další výfala, ty bude ještě víc, ne? Cože? No, výfalu teda ty hondů, jo. Já mám pocit, že tady nahoře někde byly ty mechové, nejsem s tím jistý, ale zkusím to projít. No, to je starče. No, ne, krávka, ale asi. Zabil to krávka. Že svítím. Ty šel doleva nahoru? Nahoru a pak doleva, tady byl taková jakoby trhlina, kde se dalo jít.